Dobře jsi to pojmenoval. Co se vám stalo? Ty, já jsem zjistil, normálně, já jsem to psal na Twitter. Psal jsem nějaké skripty pro Linux. Já jsem začal hrát s Vagrantem a s ptákovinama. No, tak jsem se to prostě nevím, píšu to pod Windowsama, že? Spustím to v té Linuxové mašině a ono nic, řeknu ty vole. No, asi hoďku dvě jsem zjišťoval, proč to nejde spustit, a jsem zjistil, že vlastně Windowsy ukončují řádek. Jo. No, a Linux jenom lfl, nazdar. Naštěstí na to Linuxu mysleli, takže... A co ti tam jako kvůli čemu tam jako v tom padalo? Jakože tam čekal nějaký no, on tam prostě, tam byl tam to CERN nemělo co dělat. A on to tam prostě považoval za neznámý znak, a tak ten skript prostě vyhodil error. A na to hledím, co mu kurva na tom vadí. Mm-hmm. Tohle mě na tom vadí. A nejsou to náhodou takové ty Ctrl-M, když si to otevřeš v editoru z Windowsu, to je ono, že? No tak asi ono. Jo. No, takže tohle. A tam se stalo co teda? Co no, tak jako, co jsem dělal minulý měsíc, tak dlouho dokončoval něco, až jsem to jako dokončil. A teď jako, teď tenhle víkend jako to půjde do produkce, tak držte palec. Já se pak pochlubím, až to v té produkci bude. Jestli. Příští měsíc vám povím nějaké pikantérie z praktického provozu, produkčního provozu Monga. Elastiku a tak. Měl tečko vytáhnout, škoda. No, tak jako to už budou i ty, víš, jako z toho jako reálného provozu. Zatím to bylo vždycky jenom takové, že to běželo někde na nějakém vývoji nebo tak. A pak to, teď to teda už běží nějakou dobu na nějakém serveru, na kterém to běžet má. Jako takové lahutky, ale to je zase jako uchylnost Gentoo, že jsem tam přeložil Mongo, pustil jsem ho a v momentě, kdy tam chceš vytvořit index, tak to spadne. Jako, a bez indexu se neuděláš nic, že jo? Jako. Takže z historky světí budou příště. No. Dobré. A když se to pak přeloží jako s parametrem jako že debug, tak to funguje. Ale to zase nepadá. Jako. A tak. Máte někdo? To jsem měl taky podobně. Něco ještě? Vám se podařilo docela jako rozjet ten Elk, bych řekl, i na Windowsech a zkoušel a jako logujem do toho teďka nějaké věci z Windowsu, tak jsem vědavý, jaký to bude mít jako... A přímo nativně? Přímo nativně jsme to měli nainstalované jako na Windows serveru, a pak jsme to jako přehodili do nějakého Ubuntu, do virtuálu. Ale teď si jako, trošku jsme se trápili s tím, že jsme tam chtěli jakoby posílat event logy. A tak to se dá udělat nějakým PowerShellem, že jako vytáhneš ty logy a pošleš je tam. Ale tam byl problém v tom, že jako neměl smouzit denně jako event logy za posledních 10 minut nebo prostě hodinu. Ale neměl jako jak zaručit, že tam ten stejný řádek nedáš dvakrát. Jo? Protože to event log, ať je to k nevíce, tak jako se zdá, že nemá žádné jednoznačné ID. Ale nevím, jestli by to šlo, to. Už je bude někdo, když na ně tady klepnu přes ty dveře. Ne, tak musíš tam jenom. Tam normálně bolec. Takže to si zkusíme. Tak jsem zvědavý, jako, jak z toho, jak se to osvědčí vlastně. Teďka to je takový, jako, že do toho zkusíme jako nahrnout logy ze všech serverů a uvidíme, jestli jim tak jako, vlastně se s tím trochu seznámili. No přitom jsem zjistil, že se z toho teda blbě vytahují ty logy. Ale zase jenom spoustu těch píšů a pozitivů, že si to takže ne, jako že by všechno bylo růžové úplně v tom Elku, ale nevadí. No a pak ještě taková jako zajímavá věc, zkoušel jsem rozjet all-out server, který se jmenuje Unreal. A to jako funguje moc pěkně na notebooku, dobré na Windowsech a jsme to chtěli jako dát do Dockeru a rozjet normálně jako na internetu a tam to prostě ověří jenom toho uživatele, co to nainstaloval. U těch ostatních tam jako zadáš správné username a heslo a to problikne a nic se neděje. Takže to jsem ještě zvědavý. Netušíte? Zatím netuším vůbec jako...
Zvýšená bezpečnost. Zvýšená bezpečnost, no. Hej, že do kruhu můžeš mít v kontejneru, můžeš mít hlice, tak si každému náhodně. Akorát nevím, jestli pak bude ten all-out ještě v něčemu. Takže... Tak to tak jako nějaký, už pak jedině nějaký šimule, tam udělal si z toho federaci. Každý bude mít svůj vlastní. A to od toho radši první. Takže uvidím, to jsem ještě zvědavý, jak to dopadne. To teďka zkusíme udělat jako mimo Docker, jestli to bude lepší, anebo tady, že to může být. Zatím jako mě nenapadá vůbec, co, no. Jako ten, co je ten problém. No, ale kam jsem si taky dal. Říkal jsem si, než použiju ten, jako to co jako mi pak publikoval, říkám, tak zkusíme to na Gentoo, jakože nainstalovat to, no tam všechno je. No, akorát, že když to pak nakonfiguruješ podle toho, co tam jako nefunguje, ani bohoví, vůbec. A navíc jsem tam ještě nějaké jiné verze a tak jsem to zahodil a říkám, to radši rozjedu ten obraz od Michala. Teda jako taky byl boj, ale tam šlo naštěstí o toho jenom jako rozchodit NFSku, což teda mě jako překvapilo. V tom virtuálnou jsem. No, jako já jsem vůbec na NFSku na počítači jako vůbec neměl na nic, jako na co, že tam sám tam jako. Tam nemusí být, tam v tom bagrámu. No, ale bez toho to jako nechtělo se to se mnou bavit. Ono tam může mít NFS, anebo nějaký jiný, já nevím, co tam bylo. Defaultně něco jiného, něco jednoduššího, ale já jsem to začal od určité doby používat to NFS, a to z toho důvodu, že jsem si vždycky sdílal do toho bagrantu, nebo toho VirtualBoxu, jsem si sdílal adresář se svým zdrojovým kódem, nebyly stovky souborů. A když to děláš přes ten jejich default, tak to bylo svínsky pomalé. On jak tam prostě přidostat, tak když jsou nějaký limit, tak je strašně pomalý jako ten access k jednotlivým souboru. A přes ten NFS to je hned. Akorát je to ta pruda, že to prostě musí mít rozjeté, no, nějak nakonfigurované. Tam jako to nějak je, já tam vždycky musím udělat nějaký jako sudo, nějaký zápis pod nějakým povolenou zápisem nějakou souboru. To je jediná pruda, co tam je, ale nějaký to funguje. Nějaký otec export, nebo něco takové. To jsem mu nadiktoval. No, to mě naštěstí nadiktoval. To už já už jsem vlastně nadiktoval. A pak je v momentě, kdy se to rozjelo, tak pak už v pohodě. Jako... Jo, jo. A ještě vlastně jsme s tím trošku bojovali, že jsme chtěli to udělat tak, aby jako to nebylo úplně veřejně přístupné, ta kibana. A myslím si, že tam už kluci to mají jako nějaký placený plugin. Nebo něco, ale dá se to udělat tak, že se před to hodí ten, že jo, engine. No, však bych takhle, jsem nějak používám, myslím, že jak v tom debu tak mám, tam prostě si dáš akorát jako engine, smysl ani nehledu ten password, nějaký ten basic out. No, jasně. Ale chtěl bych to ještě SSL, to už jsem tam jako neřešil, ale když tam dáš SSL a necháš tam basic out, tak to ti stačí. Ale je třeba schovat ten Elasticsearch, ty porty ať nejdou ven, ale ať jenom na local hostu a on komunikuje jako tomu, jo, jo, no, to zatrvíčit. Tak ale jako dělá, ještě vidíš, to se zeptám, když už o tom mluvíme, v podstatě, jestli jsem tomu správně rozuměl, tak tam ten Elastic jako fakt ven čumět nemusí, protože všecko se tam stáje skrz logstash. I když je to vzdáleně? Logstash konzumuje anebo pluje logy. A ty jako zvenku, když chceš publikovat logy Elasticsearch, vidět nemusíš, to je záležitost Logstashe. Jasně. Ale Kibana, ta javascriptová aplikace, ta komunikuje s Elasticsearchem. A to mám trochu popletené, protože byly taková ta černá Kibana, tak ta byla udělána trošku jinak než ta bílá. A teď myslím, že ta černá mohla si zakázat jako zvnějšku přístup na ten 9200, nebo kdo to tam je. No. A ona komunikovala jenom v rámci... Tam to bylo nějak nakonfigurované v Nginxu, že si udělal proxy nad těma jejich portama. Jo, tak, aha, jasně. A já teď nevím, jako jestli tam šli nějak ještě přes server, jestli tam má nějaký node rozjetý nebo ne, to už si nepamatuju. Ale oni tam, ten konfigurát, který já jsem měl, tak to normálně je jaký repozitář Logstashe, anebo Kibany, asi Kibany. Tak oni tam mají nějaký adresář examples, a tam myslím přímo byl i pro Nginx jako vzorový, konfigurát, to jsem copy-paste upravil a fungovalo to pěkně, ale myslím, že to tam mají jako vyřešené tohle. Já jsem jako nad tím, že to bylo jedno, že nad tím mám rukou, že tam potřebuji jenom jako vidět. A ještě tam kluci našli nějaký dashboard, který ti říká, jako jak moc, kolik už tam máš dat v té kibaně a nějak to tam můžeš jako trochu poladit. Jako plugin nějaký? No, že to je nějaké webové rozhraní, jako se na to podívat. Už máte ještě někdo něco?
Co jsem dělal minulý měsíc? Minulý měsíc? Co se mi podařilo? Podařilo se mi podat daňové přiznání na třech kusech a jedno kontrolní hlášení. Podařilo se mi na elektrárnách, už asi půl roku řešíme vyčítání dat přes Modbus a podařilo se mi konečně přes obchodní zastoupení firmy Pronius protlačit chybovou zprávu, chybové hlášení těm vývojářům. Takže jsme opravili jednu chybu, nějaká neinicializovaná proměna. Jo. Takže to je veliký úspěch. Jak vzpomínáš ten Modbus, tak a teď on taky dělám na projektu s Modbusem, ale ještě mi dopovídej, jestli to někde dostal. No teď teda doufám, že zaregistrovali i ten druhý, tu druhou chybovou zprávu, to hlášení, co jsme jim tam psali. A to zase to jejich zařízení, já se k němu připojím, on odpoví, já se k němu připojím, on odpoví a takhle odpovídá třeba půl dne a po půl dne se prostě vzdá. To TCP spojení navážu, ale Modbus mi neodpoví. Jestli si to nevyřeší, tak si zajedu do Rakouska. Tak to je zbytná zpráva. No, se to vezme. Děláme příští týden s nějakou premiéru. Tady s kamarádama děláme takovou hru pro děcka. A chodnické divadlo. Ne, a tady mám... Je ten Modbus. No, a to s vás tíkem dělá. Tady jsou takové desky, oni jsou stejné. To jsou tam nějaký Atmel, jakože jakoby Arduino, a prostě Atmelovský procesor. Je to normálně spojené jako, já nevím, jestli to říká Daisy Chain, když je to za sebou. Je to prostě pro... Jak? Sérii. Zase to zapojené právě pod Modbusu ty destičky a potom z jedné z nich to vede do kompu přes nějaký USB převodník, USB na Modbus. A tyhle čtyři destičky jsou stejné, ale jedna z nich má jiný firmware, upravený ta ovada ty diody, druhá má, nebo tyhle ty už mají standardní firmware, ale jedna z nich je připojená tady na nějaké tři tlačítka a jinak to ty jsou jakoby že je standardní a ke každé z nich je připojeno až pět nějakých optobrán, tak mám ke každé z nich připojené tři optobrány, ale těchto desek bude celkem potom asi 10 a to bude taková velká deska, na tom bude jako mapa Evropy, bude tam v každé zemi takový tunílek a v tom bude tady to otočidlo a děcka na obrazovce budou dostávat otázky, musí poznat jako co to je a podle toho potom třeba nějaká otázka, hlavní město Praha je v zemi, otazník, oni najdou tam tu Českou republiku a pak musí naklánit tu desku s kuličkou tak, aby projeli bránou v té České republice. No a když se jim to povede, tak dostanou další otázku, když se jim to nepovede, tak prostě dostanou nějaké trestné body a takhle prostě čeká série 6 otázek nebo 8. A hra skončí. A to teď řeším poslední měsíc, jako. A tady mám nějaké demo, co jsem posílal klukům, ať ví, jak to funguje. Prostě tam se vybere ten typ hry, navolí se to a pak tam po tom odpočtu se začnou objevovat nějaké otázky. Tady jsou vlajky třeba. A tady jakože tím zakrývám tu optobránu. Tam mám jako číslo 3/8, to mám jenom jako pro sebe takový debug režim, abych viděl, kterou bránu mám zakrýt, protože to mám teď jenom tak jako demonstračně, no abych to věřil, to funguje. Jako správná odpověď. Jo, tak je ta správná, a tam naťuká schválně nějaké špatné, na konci hry mi zatykají ty červené, jakože jsou špatné. Tam ještě jako ten LED pásek bude u takového rantlu, kde bude vždycky každá země a u toho bude svítit zelená nebo červená, jestli jsem odpověděl dobře nebo špatně. No a to je vlastně celé. Ale je to takové zajímavé, je to prostě. Vlastník řešil ten Modbus a vlastně to ke mně jde po tom USB, tam mám nějaký Python skript, který to vyčítám, zároveň tam mám nějaký WebSocket server, vyčtené zprávy publikuju jako po WebSocketu jako zprávy a ta hra vlastně ten normální prohlížeč nějakého full screenu a to, co mu přijde, tak to nějak interpretuje potom a zobrazuje ten stav. A klasický jako můj stack, Python, Django, Backbone, Marioneta, Docker, asi nic jiného tam nevím. Na les jsem si šáhal asi v dlouhé době, ale jinak jako klasika. Tak, máte ještě někdo něco? Jestli ne, tak já teda ještě, než pustím Zdeňu ke slovu, tak ještě
zhrnu poslední rok. Sepsal jsem si tady pár věcí. Takže hoš, celkem 12krát jsme se sešli. Počítal jsem podle srazu. Jednou to bylo na tom Vsetíně, ale jinak většina tady. Podle toho, co je na Praze, a když to tak nějak zprůměruji, ještě tak asi tak zhruba tak stovka lidí tady přišla. Sice jako ten set, ta množina je daleko menší, protože tady chodíme pořád ti sami a jenom jsem tam přijde někdo nový, ale jako 100 lidí jako přihlášených na srazi asi zhruba dorazilo. Přepočítal jsem to na Mende, už je 40 Mendejů naše schůzky zebrali. To znamená 2 měsíce jako právě. To jsme mohli udělat něco. To jsme mohli udělat boží věci. A to za každýho, že? No. Ne, za každého ne. Asi tady jsem potom na mapě udělal puntíky, kde za náma lidi přijeli. Ten Trenčín byl asi největší exotika, který přijeli ti kluci z toho Slovenska. Myslím v září nebo to bylo. A Petr z Robe, ten je někde od Olmouce, ten tady. Z Bouzova. No a tohle je ten Jirka, jak jsem se tě ptal, že? pustili jsme v tom říjnu nový web. A hoši, vystavil jsem ho na GitHub teď po víkendu. Myslím, že tady se to, že to bylo větší. To je jedno. Ale vystavil jsem ho na GitHub a naplnil jsem tam i nějaké issues, takže kdybyste měli chuť, tak vy můžete pomoct s tím, ať už obsahově nebo funkčně. Do knihovny přibyly tyhle 4 knížky. Myslím, že tyhle ty dvě rotovaly celkem hodně. Ten Elasticsearch a Ansible. Ty jsem až tak moc neviděl. Tohle myslím, pokud taky bylo někde venku. Tohle jsme si Petře si ty. Ne, no, kdybych chtěl vidět, já to byl asi na to. Jo. Tak, to byly přírůstky do knihovny. Pak jsem si udělal statistiku z YouTube. Přesně 100 lidí, já jsem dělal myslím včera, že se 100 lidí jak tam sleduje, 6306 hlednutí těch záznamů a za loňský rok top 5. Vojtův devstek 86, pak Honzová práce z domu 84, pak CouchDB od Petra, Elkstek a ten ORM od JavaScriptu. Musel jsem udělat Nikoláčové grafy, nebo bez koláčů není prezentace. A jenom tady jsem ještě pro zajímavost vybral jakoby těch top 5 za celé ty 3 roky. Tak vítězem je Honza s lidrovou řezačkou 548, pak tam mám já s Vagrantem místu, pak Petr Schnobelt s React.js 493, Vlastík Slinta, který tady byl tyjo, tak rok a půl zpátky minimálně, 413 hlednutí a jestli si pamatujete toho Honzu Pobořila, to byl člověk, který tady přijel, každý nevím, z kom je, světku místku, myslím, přijel nebo odkud, 390 hlednutí zhruba. Nejukecanější je Honza za poslední rok, ten měl 5 výstupů, Zdeňa, ten měl 4 a my s Petrem jsme na třetím místě. Ten zbytek měl, pak tam byly lidi většinou, kteří měli za tu dobu jeden výstup, třeba Petr, ale jako i další. Ty jsem tady už jako nedával, on to pláčil dál. No a ne všechny ty tolky jako byly o vždycky o programování, které byly, já nevím, třeba o té administraci, o tom devopsování nebo nějaké měkčí témata, ale ty, které šly, jakoby přiřadit k ním programovací jazyk, tak ty jsem si vytáhl bokem a sečetl, tak nejvíc tady kecá o JavaScriptu. Polovina těch, které by se daly označit jakoby tím programovacím jazykem, tak se týkají JavaScriptu. Zhruba třetina je Python a zbytek jsou PHP a C. Dodne nikde. Což mě překvapilo, že jako tak silný vliv ze Vsetína. Tak to je jenom v kostce zhruba ten uplynulý rok v nějakých číslech.